Ahoj děti, podíváme se na stranu 33. Na úvodní žlutý rámeček je nadepsaný postup při rýsování pravouhlého trojuhelníku s odvěsnami AB, CA a ty odvěsný jsou dány. Délka úsečky AB rovná se 4 cm, délka úsečky CA rovná se 5 cm. Pojďme si připomenout ten postup. Tak za prvé uděláme náčrtek. V náčrtku máme zaznamenáno vše, co víme. Pravouhlý trojuhelník, vyznačený pravý úhel a délky těch jednotlivých odvěsen zaznamenány v náčrtku. Konstrukce. Nejdříve sestrojíme odvěsnu AB, což je úsečka délky 4 cm. Pokračujeme. Sestrojíme kolmici k odvěsně AB v bodě A, čili pravý úhel musí ležet přesně v bodě A a tam styčíme kolmici. Na druhé kolmici naneseme vzdálenost druhé odvěsny a vyznačíme bod C, čili rýsujeme úsečku AC, jejíž délka je 5 cm a získali jsme vrchol C. No a spojíme ty vrcholy, čili vrchol C s vrcholem B a získali jsme trojuhelník, pravouhlý trojuhelník u kterého jsme znali délky odvěsen. Tak pojďme se podívat do následujícího cvičení a zkusíme si to. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte pravouhlý trojuhelník KLM s odvěsnami KL, LM. Délka úsečky KL rovná se 55 mm, délka úsečky LM rovná se 6 cm. Začínáme dle návodu náčrtkem. Narýsujte pravouhlý trojuhelník. Tak, pravouhlý trojuhelník. Má jeden z vnitřních úhlů Pravý. Ale u kterého vrcholu toho trojuhelníku KLM to bude? To poznáme tady podle těch odvěsen. KL, LM, L, L. Čili vrchol L je ten, který mají ty odvěsny společné a protože odvěsny jsou strany, které mají jeden vrchol u pravého úhle, takže Vrcholy budou takto. KL, LM. No a nyní můžu popsat délky, úseče, které znám. KL, takže tady to bude 55 mm. A zde 6 cm. Tak jak budu postupovat při rýsování? Tak začnu tady tou jednou odvěsnou. Délka úsečky LM rovná se 6 cm. Potom musím styčit kolmici. Dejme tomu, že to bude přímka O, která je kolmá. K té straně LM, ale pozor, musí to být v bodě L, čili bod L leží na té přímce O. Nyní druhou odvěsnu, délka LK rovná se 55 mm a máme bod K, máme bod M čili narýsujeme přímku KM. No a tím jsme získali trojuhelník, pravouhlý trojuhelník KLM. Tak náčrtek s postupem máme, nyní konstrukce. Tak a raději si uděláme víc místa. Vezmeme si pravítko. A aby se nám to sem opravdu stoprocentně vešlo, tak začneme rýsovat až někde tady. Narýsujeme přímou čáru. Tak krajní bod. Ještě se vrátím pro instrukce L. Uh -huh. A naměříme 6 cm. Tak to je sem. Dotáhneme ten bod L. M nyní. Pravítko odložíme trochu a vezmeme si na pravý úhel trojuhelník s ryskou. No, a tady, abych tu rysku položil přesně. A teďka až k bodu. Ještě. Tak a narýsujeme tu přímku, která je kolmá. Výborně. My jsme si ji nazvali přímkou O a teďka pokračujeme L. K. 55. Takhle. 55 mm, 5 cm, 5 mm, no a mám bod K, no a nyní, jak když mám vrchol K i vrchol M, tak mohu sestrojit přímku, která prochází oběma body, jak bodem K, tak ještě trošku blíž. A už budeme rýsovat. Tak, výborně. No, a zakončíme to zápisem, kdy jsme narýsovali pravouhlí trojuhelník, pravouhlí. Trojuhelník KLM a znali jsme odvěsny LM 6 cm délka a ještě LK délka 55 mm. Tak, myslím si, že to není úplně těžké cvičení, ale když si to vyzkoušíte, tak to zjistíte sami.